Začalo jaro a zvířata žijící ve volné přírodě pomalu vyvádějí svá mláďata. Lidé, kteří najdou osamocené jedince, by ale měli mít na paměti, že neodborná péče by těmto zvířatům mohla uškodit. U mláďat volně žijících živočichů by si člověk měl uvědomit vždycky, že vlastně ani si je nesmí vzít domů, protože i podle zákona ta zvířata patří do záchranné stanice. A hlavně proto, že by jim tím vlastně většinou uškodil, protože málo kdo ví, jak se o to mládě starat. A většinou ty mláďata dopadnou špatně, pokud si lidé vezmou domů. Navíc ne všechna nalezená mláďata divokých zvířat potřebují lidskou pomoc. Některá mláďata opravdu potřebují pomoc, taková, co třeba vypadla z hnízda, nebo je prostě chytila kočka, nebo jim spadlo hnízdo a tak dále, přišli o rodiče, ale pak jsou zase mláďata, která tu pomoc nepotřebují a lidé se jenom domnívají, že ji potřebují. To jsou typicky zajíčkové srnčata nebo odrostlá ptáčata, která už vlastně vyskočila z hnízda a teprve se učí lítat. A tady často lidé chybují, že vlastně odchytávají, nosí je do záchranné stanice nebo v horším případě se snaží se o ně starat doma a většinou je tím zabijou. Tohle muflonče se sem dostalo z Thomayerovy nemocnice, kde se vlastně narodilo nějaké jedné z těch samic a po porodu měl zlomenou nohu a správně sestřičky, které to tam viděli, tak nám zavolali. My jsme jim poradili, ať to mládě ještě sledují, jestli se ta samice náhodou nevrátí. Pohodně volali, že se nevrátila teda, takže my jsme tam jeli a mládě jsme uměle odchovali. Péče o ta mláďata je opravdu náročná, je to vlastně odborná věc, protože každé to mládě se krmí jinak, jinak často jiným mlékem a tohle všechno lidé nevědí. A když třeba to mládě si vezmou domů, tak první co udělají, že hledají prostě rady na internetu, ale tam je spousta prostě nesmyslů. V případě nalezení opuštěného nebo zraněného zvířete proto volají na telefonní číslo 773 772 771. Kristýna Svobodová, Televize Praha.